Dalšímu ještě různé, pokud máte Jiří. Já bych měl rozhodující dotaz, já si rád na paní Bartíkovou. Kdo teda přesně je redakční rada? Já jsem si myslel, že já jsem taky jsem redakční rady, ale o tom jsem nevěděl, protože jsem si myslel, že redakční rada rozhodla, protože si to neutiskla. Ne, to jsme neřekli. To jsme nikdo neřekli. Já tady bych vůbec se to k redakční rady. To píše, tak taky ten dobrý posláv. K redakční rady se to vůbec nedostalo. Jo, protože já jsem se teda zeptala vedení města, jak je tady ta záležitost řešená, co s tím, no a byla jsem informovaná prostě. Já tady vidím redakční rada Českých novin rozhodla, že váš článek nebude uveden od Pavel Bartoš, takže tam se stala někdy nějaká chyba. Rada města tam byla, redakční rada to vůbec nedostala na stůl, protože mě to bylo předáno. Tam ani nechodím, protože i když tam chodit můžu, tak jsem řekl, že nebudu ovlivňovat žádný způsob redakční radu. Jsem tam dva roky nebyl potřeba. Počkej, to bych právě teda To bych poprosil paní kolegyně, aby s tou vedla zprávu míru. Osvědčuje se nám, teda mě určitě, prosím, že já fakt velmi intenzivně a výsledkem jsou ty noviny pracuju a vzhledem k tomu, že jestliže by měla být uzávěrka jako vždy 15. daného měsíce, když já vás sezmu na toho 15. ne všichni se sejdeme a já vlastně bych vám měla předložit vytištěné články, které už mám. Většinou teda bohužel 15. toho mám mnohem méně, než bych ráda. A tak je pro mě praktičtější a myslela jsem, že i pro vás. I když od vás nemám žádnou zpětnou vazbu, akorát tyhle ty poznámky na zastupitelstvu, že se nescházíme, ale já přesně kolem 15. vám dávám přesně předpokládaný seznam článků, které mám k dispozici, máte možnost se k tomu vyjádřit, dávám vám je v kopii ve Wordu ve zpracované podobě, všichni si to můžete přečíst. Většinou kromě pana Urbánka nemám na to reakci. Hani, můžu tě přerušit? Jiří, já dávám návrh, jestli máš ten pocit, že redakční rada nepracuje dobře, je to jiný problém, řešil bych ho, sejděme se na to přímo s redakční radou, jestli je tam nějaká ta analýza. Já sám jsem takhle informovaný, čili já konstatuju problému dobež, že se vynasnažíme, aby vlajky vlály. Ale když už to takhle řeknu, tak ten Jan Dobež se cítí jako naštvaný tím, že já to takhle řekl, zrovna tou intonací, aby vlajky vlály. No tak co mám říct? To zkontrolujeme. No, dáme si na to bavit.